hádej kdo, myš máš. Má oči pandy? Jo. Vyber si oči, teď pusu a potom hlavu. A hádej, rozjeď legraci s bláznivými obličeji. A já jsem jezdící vrnící kotě. Jo. Operace, rychlá akce. Musíme operovat. Připravte pacienta. Jdeme na to. Opatrně. Zahraj si operaci a nové hádej kdo myš máš.